kosti jsou pečeť tvého ducha a tato knížka ti přinese poznání. Před další ukázkou vás seznámím s objevem, který významně změnil můj názor na matematický melodram. Uvědomil jsem si totiž, že recitátor, být sebe lepší, je také člověk. Proto, když délky tónu odvozují od recitátorova přednesu, nechávám vlastně celkový výsledek ovlivňovat recitátorovým subjektičnem a tím se provinuji proti výchozím ideám objektivního melodramu. Nezbylo tedy, než hledat rytmus v básních. Samozřejmě, každý žák základní školy ví, že všichni básníci ve svých básních s rytmem pracují a říkají tomu metrum. Mají přízvučné a nepřízvučné slabiky a není nic jednoduššího, než takové rytmické celky použít v vašem melodramu. A teď konečně melodram dostává podobu, která odpovídá dokonale literární předloze. Další ukázka je tvořena tímto způsobem. Pan Sommer nám zarecituje úryvek z básně Karla Havlíčka Borovského Křest svatého Vladimíra za doprovodu souboru s názvem Melodramatické obrozenecké trio. Hana Bednaříková housle, Jana Kalavodová akordeon, Vít Kalavoda kytara. Nástrojové obsazení vychází z mé představy o tehdejší vesnické kapele. V ukázce si totiž stěžuje bůh Perun na svém statku na život Boha. Tónový materiál je opět z durové stupnice. Karel Havlíček Borovský, Křest svatého Vladimíra. Kdo jak těživ Bohem nebyl, zkusil ještě málo. Není to tak lehký život, jako by se zdálo. Ráno vstane, do snídaně musí rosou kropit, měsíčka zavřít do chlívka, potom v slunci topit. Dříve čerty, noční duchy strčit do pytlíka a hvězdičky puť ču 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 zvolat do kurníka. Je vidět, že rytmus nezávislý na recitátorovi umožnil jakési celkové uvolnění formy a melodram tak získal dokonalou podobu. Jen ze zvědavosti jsem učinil ještě jeden pokus a tentokrát opravdu exotický. Vybral jsem úryvek z Vatsyayánovy Káma sútry. Pozvu sem tedy hned soubor, který vás jim doprovodí. Jedná se o melodramatické orientální trio. Lenka Pokoráková Koto, Michal Vaněk, indická příčná flétna, Vít Kalavoda sitár. Pro upřesnění, koto je zde nahrazeno cymbálem, který je dle mého názoru zvukově nejvíce podoben původnímu nástroji. Ostatní nástroje jsou originální. Téměř. Vy máte v programech napsané, že Michal Vaněk je na šakuhači, takže to není šakuhači a ten sitár je originální, ale ne indický. Tónový materiál použitý v této skladbě je orientální pentatonika, rytmus je odvozen z textu. No, prosím. Vatsyayana Káma sutra. Thank you.
mnoho způsobů je různý, jak se zmocnit cizí paní. Králové jich užívají tam či onde, tak či onak. Král však, jenž dbá blaha lidu, způsobů těch neužívá. Zkrotě šestero svých škůdců upevní svou vládu v zemi. Myslím, že jste slyšeli úplné dílo ze vlastní objektivní melodramy. Tímto považuji výzkum v oblasti matematického melodramu. Ukončený a dále se jen těším na díla, které můžeme jistě brzy očekávat. Já sám se dále budu zabývat výzkumem inverzní funkce, to znamená převádění notového zápisu do literární podoby. To nám umožní poznat vlastní slova skladatelů, vložená do hudby, odkryt děje, ukryté v symfonických básních, dokonce snad vytvořit z některých instrumentálních skladeb opery. To jsou však velmi předčasné úvahy, teď jen znovu poděkuji všem hudebníkům, které znovu pozvu na pódium, abyste si je mohli prohlédnout. Takže melodramatické komorní kvarteto, melodramatické obrozenské trio, melodramatické orientální trio, a melodramatické revanční trio a pár sem. Děkuji a shledanou. Jedna by. Vážení přátelé hudby a petrografie, naše příležitostné sdružení Hudbou Marsu, někteří nás nazývají Hudbou z Marsu, má před sebou dnes tento v skutku náročný úkol. Důkladně má seznámit v horizontu takových maximálně 11 minut s lidovou hudbou celého světa. Aby naše práce přece jenom nebyla zas až tak jednoduchá, bude náš pohled na world music vycházet důsledně z hlediska petrografického, tedy nauky o horninách. Proto je třeba následující úvahu chápat jako rozjímání s hlubokým hudebním podtextem. Děkuji předem. Zemská kůra je oddělena od svrchního pláště takzvanou mohorovičicovou diskontinuitou. Její význam jako dělící plochy mezi kůrou a pláštěm je však menší, než se všeobecně soudilo. Mnohem více se uplatňuje pojem litosféra. Litosféra není souvislá, naopak je rozdělena, rozlámána na několik obrovských desek kontinentálních a oceánských. Jejich hranice neodpovídají zcela ohraničení kontinentů a desky se vzájemně dotýkají. Jedna tlačí na druhou, stoupají a klesají. A mohou měnit i své místo na zemském povrchu. Rozeznáváme 7 hlavních litosferických desek. Litosferická deska euroazijská. Litosferická deska tichomořská. Litosferická deska antarktická, severoamerická,
australsko-indická, litostarická deska jihoamerická, jihoamerická. A poslední, litostarická deska africká. Pro vaši snažší orientaci v nadcházející hudebně petrografické pojemně vám dáme pochopitelně včas barevně vědět, na které že to litosferické desce, respektive světadílu, momentálně driftujeme. Závěrem vás chci požádat o jediné. Buďte prosím shovívaví, trpěliví a stateční. Thank you.
Yeah.
Šimaje!